Gymnázium a střední odborná škola v Nové Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál J126 se zabývá geometrickou posloupností. V tomto materiálu se seznámíme s druhým ze dvou speciálních typů posloupnosti, posloupnosti geometrickou. K pochopení geometrické posloupnosti použijeme následující příklad. Vypište prvních pár členů posloupnosti určený vzorcem pro n člen a sestrojte jejich graf za a 2 na n-4 za b 1 třetina na n pro n od 1 do nekonečna. První posloupnost je 2 na n-4 pro n od 1 do nekonečná. První člen A1 získáme tak, že za n dosadíme jedničku, tedy A1 je 2 na 1 minus 4, tedy 2 na minus 3, 1 osmina. Druhý člen získáme za n dosadíme dvojku, tedy 2 na minus 2, což je 1 čtvrtina. Třetí člen za n dosadíme trojku, což je 2 na minus 1, a 3 se tak rovná 1 polovina. Čtvrtý člen za n dosadíme 4, získáme tak 2 na 0, tedy a4 je 1. Pátý člen za n dosadíme 5, 2 na 5 minus 4 je 2 na 1, tedy 1. A tak můžeme pokračovat dál, až doplníme i zbývající členy této posloupnosti. A například desátý člen A10 je 64. Z výčtu prvků je zřejmé, že tato posloupnost je rostoucí. Zaujme také tím, že každý následující člen, tzv. následovník, je dvojnásobkem členu předchozího, tzv. předchůdce. Odtud můžeme formulovat závěr, že podíl každých dvou bezprostředně po sobě následujících členů této posloupnosti je konstantní. Uveďme příklad. Provedeme-li podíl A2 lomeno A1, dostáváme složený zlomek 1 čtvrtina lomeno 1 osmina, což je jednoduchý zlomek 8 čtvrtin a to se rovná dvěma. Nebo dvojce A5 lomeno A4 je 2 lomeno 1, to je také 2. To je potřeba ještě ověřit pomocí n tého členu AN a členu AN plus 1, aby byla jistota, že se tak bude posloupnost schovat i v nekonečnu. Nastavíme a n se rovná 2 na N-4, což je 2 na n -tou krát 2 na minus čtvrtou. Jeho následovník AN plus 1 se pak rovná 2 na N plus 1 minus 4, což je 2 na n -tou krát 2 na minus třetí. Provedeme podíl AN plus 1 lomeno AN. Což se rovná 2 na n krát 2 na minus 3, lomeno 2 na n krát 2 na minus 4, 2 na n -tou se zkrátí a odstraníme záporné exponenty. Tak získáme 2 na čtvrtou, lomeno 2 na třetí, což je 2, což potvrzuje naše předchozí úvahy. Tato posloupnost je v skutku geometrická. Dalším úkolem je sestrojení grafu této posloupnosti pro prvních pár členů. Připomeňme si je výpisem prvků. A1 1, 8, A2 1, 4 až A10 je 64. Grafem každé posloupnosti je množina izolovaných bodů. První člen A1 má pak souřadnice 1 1/8 druhý člen A2, 2 a 1 čtvrtina, třetí člen A3, 3 a 1 polovina, A4, 4 a 1, A5, 5 a 2 a podobně doplníme i další šestý a sedmý člen. Na tomto grafu si můžeme povšimnout i vzhledem k hodnotám Jednotlivých členů dané posloupnosti, že svým průběhem graf odpovídá exponenciální funkci. Platí totiž, že geometrická posloupnost s kladnými členy a koeficientem, který se rovná prvnímu členu a ten je různý od jedné, souvisí s exponenciální funkcí. V tomto případě s funkcí fy se rovná 2 na x. Toho. Druhou posloupností je jedna třetina na entou pro n od jedné do nekonečná. Opět si představme výpisem prvků. První člen je jedna třetina na prvou, tedy jedna třetina, druhý člen jedna třetina na druhou, což je jedna devítina, třetí člen jedna sedma dvacetina, čtvrtý člen jedna jedna osmdesátina a pátý člen je jedna lomeno dvěstě čtyřiceti třemi. Z výčtu prvku je zřejmé, že tato posloupnost je klesající. Také v této posloupnosti je na první členek vidět, že každý následovník je v tomto konkrétním případě o třetinu menší než jeho předchůdce. I zde můžeme formulovat závěr, že podíl každých dvou bezprostředně po sobě následujících členů této posloupnosti je konstantní, což opět ověříme na příkladech. A2 lomeno A1 je složený zlomek 1 devítina lomeno 1 třetina. A to jsou 3 devítiny, tedy 1 třetina. A4 lomeno A3 je pak 1 jedna 1 jedna osmdesátina lomeno 1 což je 27 1 osmdesátin a také s výsledkem 1 třetina. Tuto vlastnost opět ověříme pomocí n tého členu An a členu An plus 1 nt člen se rovná 1 třetina na n -tou. Což je 1 lomeno 3 na n a můžeme to přepsat do podoby 3 na minus n -tou. n plus prvý člen je 1 třetina na n plus 1, což je 1 lomeno 3 na n plus 1, tedy 1 lomeno 3 na n krát 3. To lze ještě přepsat do podoby 3 na minus n krát 3 na minus prvou. Proveďme podíl an plus 1 lomeno an a to se rovná 3 na minus n krát 3 na minus prvou lomeno 3 na minus n -tou. 3 na minus n se mezi sebou zkrátí, dostáváme tak 3 na minus prvou a po odstranění záporného exponentu je to 1 třetina. Potvrzujeme tedy naši domněnku a můžeme formulovat další závěr, že tato posloupnost je geometrická. Na závěr zakreslíme graf této posloupnosti, kterou si připomeneme výčtem prvků. I tato posloupnost má graf, který je tvořen množinou izolovaných bodů. Pro první člen A1 dostáváme souřadnice 1 1 třetina, pro druhý člen 2 a 1 devítina, pro třetí člen 3 a 1 sedmadvacetina, čtvrtý člen je 4 a 1 1 osmdesátina a pátý člen je 5 a 1 lomeno 243. I v tomto grafu si můžeme povšimnout, že svým průběhem graf odpovídá exponenciální funkci. V tomto případě souvisí s exponenciální funkcí fy se rovná 1 třetina na x tohou. Nyní můžeme přistoupit k definici geometrické posloupnosti. Posloupnost a pro n od 1 do nekonečna se nazývá geometrická, právě když existuje takové reálné číslo q, že pro každé přirozené číslo n platí, a n plus 1 se rovná a krát q. Číslo Q se nazývá kvocient neboli podíl geometrické posloupnosti. Na základě definice se provádí důkaz geometrické posloupnosti, to je určuje se hodnota kvocientu Q, neboť z definice plyne, že Q se rovná AN plus 1 lomeno AN. Ukažme si řešení na následujícím příkladě. Dokažte, že daná posloupnost geometrická, v kladném případě určite její kvocient Q. Za A 2 na n krát 3 na 2 minus n pro n od 1 do nekonečna. Za B 2n plus 3 lomeno n minus 1 pro n od 1 do nekonečna. V první posloupnosti 2 na n krát 3 na 2 minus n pro n od 1 do nekonečna nastavíme n člen a n, že se rovná 2 na, na, na n krát 3 na 2 minus n. Rozepíšeme 2 na n krát 3 na druhou krát 3 na minus n. Jeho následovníkem je člen 2 na n plus 1 krát 3 na druhou minus závorka n plus prvou. Rozepíšeme, že to je 2 na n krát 2 krát 3 na 1 minus n. A to se rovná 2 na n tou krát 2 krát 3 krát 3 na minus n. Kvocient Q vyjádříme jako podíl n plus prvého člené a n tého člené. 2 na n krát 2 krát 3 krát 3 na minus n lomeno 2 na n krát 3 na druhou krát 3 na minus n. Zkrátí se nám členy 2 na n, 3 na minus n a trojka v čitateli z 3 na druhou jmenovateli. Kvocient Q se tak rovná 2 třetiny. Což je konkrétní reálné číslo, proto platí závěr, uvedená poslopnost je geometrická, její kvocient Q je 2 třetiny. Druhá posloupnost je ve tvaru 2N plus 3 lomeno N minus 1 pro N od 1 do nekonečná. NT člen AN se rovná 2N plus 3 lomeno N minus 1 a následovník je dvakrát závorka N plus 1 plus 3 lomeno závorka N plus 1 minus 1, což upravíme do podoby 2N plus 5 lomeno N. Kvocient Q se rovná podílu AN plus 1 lomeno AN. To se rovná složený zlomek 2n plus 5 lomeno n lomeno 2n plus 3 lomeno n minus 1. Ze složeného zlomku provedeme jednoduchý zlomek, takže součin vnějších členů podělíme součinem vnitřních členů. Kvocient Q se tak rovná 2n plus 5 krát n minus 1 lomeno n krát 2n plus 3. Což ale není konkrétní reálné číslo, proto můžeme formulovat závěr, že tato posloupnost není geometrická, neboť podle definice je kvocient Q reálné číslo. V našem případě je kvocient Q vyjádřen pomocí proměné n a to znamená, že se hodnota Q bude měnit s měnícím se přirozeným číslem n.